Ciao. No, ciao. Il silenzio ci sono i CT. No, Cinema Journey no, Arm Band. cazzo. E tu stai stavolta. Come dash. Proč je střílíš? Je zbytečný. Na zombíky. Zásah. Máš long range, Marku? Ne. Máš optiku? Nemám nic. Pustí. Nevadí. Počkej chvíli, jo Marku, já tu chvíli zůstanu. Musím něco odnést.
jsem zpátky. Jako, střílíš? Tam na toho zombíka asi se netrefím v AKčky. To už je moc daleko na AKčku. Chci slyšet, co se mi stalo? No, co? Včera, jak jsem šel s Romanem, ne? No. Tak... tak jeho, jakoby chlapi, zjistili, že ten... Je ta Carol, ne? Carol to je ta... Jak je v Irsku. Jo. Jo. Tak ta tam byla s nějakým chlapem, s nějakým doktorem, Ryan Johnson, nebo Ryan John. Kaž, jak se ten jmenuje? Ryan... No, on tu není zatím. No a prostě jeho chlapy zjistili, že to je nějaký chlápek, co ho okradl dřív, ne? No a měl jsem na sobě i já ten Pink Armband, ne? No. A oni taky, já jsem byl s nimi jakoby dřív. V tom grupu, jak jsme se přestěhovali tam dolů pod novým soborem, víš, ne? Jo. No a teda tak nás zajeli, rukojmí. A já jsem mi tam vysvětloval, že nejsem jeden z nich, ne? Prostě, že v tom nemám prsty, že je okradl nebo co, ale jsem z té stejné skupiny. No a potom tam přišel ke mně Roman, tím Sonny Gun, ne? No. Parťák. No a vysvětlil jsem tu situaci, že já jsem to nemohl být, protože já jsem byl s nima celou tu dobu, akorát si mě jenom nepamatujou, ne? No, tak mě nechali. A ten Ryan Johnson a ta Carol, tu teď jsme odvedli někam... To místo jmenuje. Do Mogilevky, ne? Jo. Do Mogilevky, no a tam jsme zmlátili toho doktora. Takže byl unconscious. A potom jsme tam nechali s tou Carol s ním, ne? No, tak jsme je nechali. No a dneska, když jsem se probudil, tak jsem šel do toho, do kolonie, ty staré kolonie. No a ten doktor si mě všiml, ne? No. Řekl, že jsem zrádce. Tak mě zajali znova a ptali se mě na pár otázek. Ale měl prej slitování, tak mě nechtěl zabít. Protože takovýhle věci on nedělá, no. No vidíš, a ty se divíš, že já se držím stranu. A s nikým moc nemluvím. To je nejlepší prostě. A vzali mi cooking pot, long range scope a vyměnili mi vestu. To je všechno. Jo, a vzali mi to AKčko. To je všechno. Jinak mám všechno to. Jak mám všechno u sebe. No a řekli mi, že pokud mě, nebo pokud my ublížíme Carol, tak mi usekne hlavu. Proč bys jí ublížoval? Já jsem mu vysmál do ksichtu. Ne, že jsme jí prostě jenom nechali. Že jsme prostě jí nechali, tam mi dal pěstí, ne? A já jsem byl unconscious. Pak jsem se probudil, tak mě nechal, prostě, že tam byla ještě jedna ženská, tam je prej věří nebo co, ale... No, tam je prej věří nebo co, že nejsem jeden z nich. Ty máš prostě problém takovej, no, že ty je. Jakoby si hodnej, akorát se držíš ze špatný moje pět. Všechno špatný, co se stalo tobě, tak zapříčinilo to, že jsi zdržel se špatnou partou. To přesně řekl ten doktor, že jsem jakoby good guy, ale zdržu se se špatnou grupou. Jsem ho trefil do ramene. Tak to leč. No.
on neví to, kam jít, ten zombík. Jo, trefil, chybil. Takže do kolonie už nesmíš pět. To nikdo neřek. Já tam budu chodit. Jsem z toho vždycky vyvázl, ale po druhý mi to už neprojde. Pokud je znova potkám. A pokud mě uvidí s Romanem, tak už vůbec ne. A ten problém je... Ale ten problém je, že jich je málo, toho doktora skupiny. Jich je asi jenom 3 nebo 4 a nás je 8. Plus já 9. To vážně? Jo. Na druhou stranu, akorát jsem si znepřátelil jednu stranu, no. Prej jsem traitor. No, jsou věci a názory, se kterými nemůžeš být na obou stranách, nebo na všech. Tady něco bylo. Ne. No, to je zásobní ta makrova. Těch jsem měl plno, a ty jsi mi řekl, jak to vyhodí. No, to je opět k ničemu. Když už máš tady ty zbraně. Kdybys měl horna, tak klidně, že to máš ještě skoup, když už je při nejhorším. Tam nikdo není. Vždycky, když přijdu já, tak tam nikdo není. Pak tam jdeš ty a je tam najednou 20 lidí, kteří řeknou, že jdou někam pryč a nakonec zase tady zůstávám. Ale ne, svítí se tam. No, svítí se tam, kurva. Vidíš, já jsem v pohodě, ale ty se bojíš teď. Já zahodím radši ten Arban, co mám flashka. Pamatuji si to u koše, jo? Už jsem to vyházel.
zájem. Hello. So, hey. May I go inside? You're right. You okay? Yeah, I'm fine. Thanks. What's your name? I'm Mark. What's your name? That's me, Mark. I'm Callum, and this is David. Hello. How you doing? Yeah, good. Do you have something to cook my meat? Yeah, we sure. Could do. How much you got, and what type of meat is? You catch. I have 2 deer steak. Oh, okay. So, I got a cooking pot for you if you want and some fire. Do you want to trade something? Over here. Yeah, I'm looking for some kind of ammo. I can trade with you landmine and 2 magazines to 1911, and I'm looking for a long range scope. Well, I only got the You're right now. Just use it. Maybe he's dreaming. Oh. You awake? Oh. You alright? Bad dream? I'm fine. Yeah. I was back in fucking Sweden, except it was all around with fucking zombies. Don't worry, we're all here. This is Mark. Hello. He's arrived. Hello? You're done with the cooking? Yeah. But, okay, and I can take it off. Okay. It's running out of wood. Maybe I'll go and get some. Cool. I got some small sticks. I brought some wood. Yeah, I'll go get. Oh, you did? Ah. Oh. Convenient. Very convenient. Hello, gentlemen. Hello, sir. Hello. You alright? Hello. Yeah, I'm fine, thank you. What's you? Your name? I think I recognize your voice. My name's Jason. Jason... Randall. I don't think I'm familiar with the name. I think I've heard of you being up here before. I think I've heard what your mean? Name. Like, you mean not your name, sorry, your voice. You sound really familiar. Oh, yeah. Have you been up here a lot? Yeah. Yeah, that'll be why. Maybe I mean, I'm often up here. Yeah, I'm Callum. Yeah, it rings a bell, that does. Well, this is David. Hello, David. This is Mark. Oh. And the man Mark. Sleeping over there is out. I'm up sleeping.
He's awake. The man resting. A little bit grumpy. Oh, I have something you might want for this this pot over here. Grumpy. Oh, if you want to make some food, just put it on. Ah, cool. If you want to cook it, feel free. Been looking for a pot for ages. Yeah. I'll just use mine, no problem. You know how to cook? Reasonably well. I can do pot noodles. Right. Yeah, I can do beans on toast personally. Well, before the apocalypse anyway. So, what are you gentlemen doing up here? You just up here cooking some stuff and talking? Waiting for the night to go. I heard... changed, getting pretty hot. I heard that everybody leaves this place and goes somewhere else. There's sometimes people up here still, but not the original people from the colony usually. Okay. Right, I think your steaks are done. Gonna pop into the building for 2 seconds. Alright. Much better. So nobody has long range scope here. Sorry about me. No. Okay. So I'm moving on and thanks for your help. Oh, you going? Good day. What did you need, mate? What was it in? I just looking for long range scope and Oh right, sorry. And maybe some pills. Antibiotics. Sorry, I don't have any there. You can check in the building, but no, I don't have them. What were you looking for again? Antibiotics. Antibiotics. No, I don't have that. Is there any of the steak? I have painkillers. Oh, I have painkillers too. Oh, thanks. Do you happen to have any ammo for this? Magnum? Oh, I don't. Okay, mate. Thanks anyway. Stay safe. Yeah, you too. Byl jsem celou dobu za tou zítkou. Tamhle. Já jsem to zase postral, ty. Cože? Já jsem si chtěl uvařit ten steak, já jsem ho nedovařil a už zase jsem asi nehocnej. Ale zatím je to v pohodě.
Jenom tam říkal, že se cítí nějak to nežus nebo co. Dobře. Ty jo, takový úplně. Jsme to postrali trošku. Já jsem úplně zdrh, já jsem úplně neslyšel, hej. No, protože oni slyšeli hlasy, ne, a říkali si, co to asi je, když jsem tam byl sám a najednou slyší dva hlasy, tak nejdřív jako, že to je rádio nebo co, a pak vystřelili své věci. A my jsme úplně zdrhali. Ty jsi zdrhal taky? Jo, tak já bych jim těžko vysvětloval jako. Já žádnou výsledčku sebe ani nemám. Takže ty jsi zdrhal taky, já myslím, že tě chytli. Ne, taky jsem zdrhal někudy úplně jinudy. No nic, tak jdem ke mně do domu. Jo, asi jo, jdeme. Tak pojď, potřebuji transfuzi. No, tak mi to dej. Nemám, ale. Ten balík. Tak v kolonii je ten doktor. Tam už se nevrátím. Někde jsem to tu viděl taky, já musím to jenom najít. Hele, Marku. Marku. Co? Co? Ne! Cože? Jsi spolu vrátil? Jo. Pane bože. Já jsem sick. Že jsi tohle našel? Tady to leželo už. Jsem se pozděl. Tamhle auto, Marku, nepřevrácený. Já jsem u něj byl, tam nic není. Pojď najít nějakou tuhle, prosím. Ale auto, to musím říct. To není toto bylo převrácený přece. Není.
Tak tu chvíli počkej, jo, já dojdu sem. Podívej se tady do toho a sjeden se vevnitř. Hello. Do you have tails?
našel jsi něco, Marku? Ne. Asi pojedem co dál? Jo, rychle než týdne. Jo. Wait. Ještě takhle provokuješ, jo? Počkej, až přijdu s Romanem a se všema. No a já budu mrtvý, protože mě nikdo neuživí. Kam chceš jet teď domů? Já nevím, tyjo, kde by to mohlo být. Nějaká nemocnice. Počkej, kde byla ta nemocnice? Jak to tam? Už vím. Tam jak pod tím. Pod soborem, tam to. Jo, je to tu všechno. Jak ty prášky, tak i tam to myslím. Bootback kit. Tak jo, tak ver. Jsem zachráněný. Mám tu injekci a antibiotika. Já mám taky injekci. Umíš to? Já mám tu hlavičku, víš? Jo. A ti to nastříká. Pojď. Tvoje... Ty dáš?
jak ti to tam dám vlastně? No ani do mě nemlať tím. Ale já nevím. No já to můžu vzít, když mi to dáš. No tak si to tady. A co to je teda, můžu to vzít, jo? Jo, je to tahle ta lahvička. No, tak asi nemůžu. Mně to nějak nejde. A zkus mi tohleto dát nějak. Jde to? Ne, tam to ten. Až to zkusím. Ne! Až to zkusím to. Ne. To něčím zabiješ. Dej mi tady to. Ach jo. Blue back kit. Jestli to nějak bude, nebo... To předtím mi to dával. To je collect blood. Blood, chápeš? A ty jsi mi předtím dělal co nějaký IV, ne? Jo, to je IV saline, ale to je něco jiného. Tak nic. Tak mi ty prášky by měly stačit, že jo? Ale máš prášky. To tě už zachrání, pokud budeš energized a... To jsem zatím pořád. A... Take it. A healthy, jestli budeš. Přesíme tady? Jo. Jdem k tomu ohni, jo. Co? Tam k tomu ohni půjdeme. Tak pojď rychle. Tymka? Tak já to vypín, tak já to vypínám. Jo? Jo. Tak čau. Čau.